Škola hubnutí, dnešní téma zní hubnutí a pivo. Takže dnešní 2 minuty spouštím já a jdeme na to. Táto, proboha, co se ti to stalo? Začali jsme s klukama chodit do hospody a od té doby mi trošku vyrostlo bříško. Pivo za to může. Jo, pivo myslíš? Tak já ti řeknu, co za to může. Pivo určitě ne, ale to nezůstane jenom u piva, viď? To jsou nějaký mlsky k tomu, oříšky, topinka, hermelínek, co? Dáme občas nějakou mlsku. No a to je ta pravá příčina toho tvýho bachoru. No takže když mi nechá mlsky, bříško mi neporoste. No a kolik dáš kousku, ale? Tak 8. To už je dost, no. To je špatný. 8 kousků piva obsahuje 6000 kilojoulů. To je 90 kostek cukru. To je hodně. To je masakr. A kolik si teda mám dát, aby to nebyl masakr? No tak reálně jedno velký, jako chlap. No a pro ženskou jedno malý a je to ideální denní dávka. No a většinou jdeme na to pivčo rovnou po tréninku. Děláme aspoň tohle dobře. No tak pokud zůstanete u toho jednoho, no tak proč ne, doplníte energii, vitamíny, minerály, antioxidanty. Pivo obsahuje spoustu tělu prospěšných látek, takže klidně, ale zůstaňte u jednoho. Tak aspoň něco. No a co takovej sladký cukrblik? Pro ženský. Jo, tak je to s nima těžký, no. Tak důležitý je hlavně číst etikety a složení, protože každý výrobce tam cpe něco jiného. Někdo sladí cukrem, někdo umělýma sladidlama, je tam spousta éček. Rozhodně čtěte etikety. No takže nejdřív číst, pak teprv pít. Yes. No a pak tady ještě mám nealko pivčo. No, tomu říkám správná volba. Protože největší nepřítel pro naše zdraví v pivě je alkohol. No a tady žádnej není, takže já jsem rozhodně pro nealko pivo. Takže vítěz. Yes. No 2 minuty jsou pryč a zdar. No takže kdybyste měli ještě nějaký dotazy, tak se pod náma můžete ptát, no a někdy příště. Na zdraví. Ahoj, zdraví škola hubnutí, dnešní téma zní pivo a hubnutí. A nemám vůčko. Tak ho nepinkej tam daleko, ty osla. To je efektivní. No kde je? Nevím, někam odletěla. Pizzu. Čau. Tak čau, a kdybyste měli nějaký dotazy, tak pište pod náma. Na zdraví. To prdele.